Klavírista, absolvent bude Jakub Švesta, který napsal s nadpisem Moje hudební začátky Futurum. Moje cesta k hudbě začala již v mateřské školce. Jako děti jsme ve školce v Králově Poli hráli na flétničky. Učili jsme se lidové písničky, které jsme pak na školním vystoupení hráli rodičům. S hrou se mnou na klavíry jsem se poprvé setkal u babičky a moc se mi líbila. Doma jsem zkoušel hrát na klávesi, ale když jsem udělal přijímací zkoušku v hudební škole na hru na klavír, bylo o mém hudebním nástroji rozhodnuto. O prázdninách jsme často jezdili na dovolenou do Luhačovic. Vždy jsem se těšil, že si zahraji na kolonádě na klavír a měl jsem velkou radost, když se lázeňští hosté zastavovali, poslouchali mě a příjemné bylo, když mi tleskali a fandili. Můj velký hudební vzor je Ludwig van Beethoven. Často jeho skladby na internetu poslouchám a obdivuji. Proto jsem si vybral skladbu pro Elišku jako absolventskou skladbu. Mé vzpomínky na základní uměleckou školu budou vždy patřit mojí paní učitelce Čermákové, která mě pomáhala překonávat náročné začátky hry na klavír a stále mě vede s velkou trpělivostí a porozuměním. Dnes si uvědomuji, jak mě dokáže povzbudit, když je cvičení náročné, a za to jsem jí velmi vděčný. Moje plány do budoucna nejsou ještě nijak určité. Mám rád matematiku, stejně mám rád hru na klavír a doufám, že obě, jak matematika, tak klavír, mě budou stále provázet. Neboť matematika a hudba jsou disciplíny, které spolu úzce souvisí. A jedna bez druhé ani nemohou existovat. Krásně. Jakub Švesta. Thank you.
si to užijte.